Řeka za našich klukovských let byla v zimě vždycky zmrzlá, no teď už to je spíš výjimka. Tady vlastně se nacházíme na Blehovsku, kde se díváme na jeden z ostrovů, které obkružuje z jedné i z druhé strany rameno Chrudimky. No a tady vlastně v zimě jsme vždycky po té Chrudimce na bruslích se vypravovali až kam kdo nejdál dojede. Takže jsme v pohodě dojížděli až k Májovu, ke Kalousovu. No a bylo to takové příjemné. No dneska je to tady zarostlé všechno, takže se nedivím, že ani by se neudělal pořádný led.